Třebíci, Dolnici a Spirita v druhé části mistrovství České republiky v tanečním sportu. Jednu část do první z těch tří už máme za sebou, tam jsme jisté jak mládeži, tak juniorek jedna. A teď nám nastoupily takzvané 20 lidičky a junior dvojky. Budeme začínat soutěží napřed 21, potom bude vaše kolo. Ale ještě předtím bych vám rád představil kompletní porodu, která hodnotí všechny mistrovské soutěže dnešního dne. Kdo bude vylosován pro vás jednotlivé kategorie, to má později. Dovolíme se vám představit pana Petra Bartunka Praha. Je zde i paní Eva Bartunková, rovněž z Prahy. Ano, děkujeme. Pan Zdeněk Venčák je z Třebíče. Rostislav Vilka z Kamenice. Sleduje další z rozhodčích, a tím je pan Marcel Keber, Praha. Já mám dělka Milenka Kebertová, Praha, samozřejmě nikdy nebudou hodnotit jedné soutěžky. Další z rozhodčích je z Olomouce a Jaroslav Barva. Je zde i pan Igor Hrzavý, starší, kromě pan Jaroslav Horný, Prvonice. Pan Václav Osman, Břeclav. Pan Josef Koubek, Police na Meduji. Pani Pavla Ansladová, Praha. Pani Renata Prenzová, Dobřice. Pan Dobrovin Nováček, Stančice. Pani Jana Robotná, Vysoká Hlade. Pan Luboš Novotný, Vysoká Hlade. Pan Martin Postačil, Hrno. Pan Petr Postačil, Hrno. Pan Čtveřice, zahraniční rozhodčí. Mistr Luka Kuzolevi, Monika v Itálie. Mistr Olej Kulak, Rovnáčka Federation, Rusko. Mistr Dušan Aška, Slovensko. Mistr Salvatore Todaro, Bulharsko.